Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu podcastu Old Schoolers, v němž představujeme zkušené biznismeny i významné osobnosti. Zkušenosti našich hostů přesahují jednu generaci. Všichni mí hosté se narodili v období socialismu. Jak se změnil svět před jejich očima? U mikrofonu je Tomáš Nezmeškal. Dnes se seznámíme s Markem Rysem. Marek je finanční evangelista, který lidem přináší klid do života. V oboru nazbíral 75 000 hodin praxe a má tak dlouholeté zkušenosti v oblasti financí. Příležitostně přednáší a prezentuje pro školy a firmy v oblasti finanční gramotnosti. Má rád pořádek a zabývá se audity privátních financí a sociálního zabezpečení. Dámy a pánové, Marek Rys. Ahoj Marku. Ahoj Tome. Já tě moc vítám u nás ve studiu, tady v Praze. Jak vidíš, já jsem se na tebe dneska vyletnil, protože dneska ten díl bude takový trošičku netradiční, kromě toho, že se pobavíme o tvém životě, tak já na začátek, abych to úplně neprozradil, tak jenom nadhodím, abych nalákal, že my jsme se potkali za takových trošičku zvláštních okolností. Teď čekám, co z tebe vypadne. No, já to ještě nechci úplně prozradit, víš? Dobře. Když jsi mi napsal na LinkedInu takovou nějakou věc a my si o ní dneska budeme povídat, tak proto jsem takový jako neformálnější, aby se do toho cítil dobře a napřed si vezmeme trošku tu tvoji historii. Dobře. Dětství. Jaký bylo dětství? Kdy jsi se narodil, kde? Odkud pocházíš? Já jsem z Brna, což je asi slyšet. A k tomu se ještě dostaneme. A moje dětství bylo super, protože já jsem takový to panelákový dítě, který maminka vypustila ven a občas se podívala, jestli tam žije a neřešila, co ho zajede. Takže já jsem si dětství užíval. Strávil jsem ho v podstatě před panelákem, kde jsme hráli tenis a v zimě, když se tam našplíkalo hodicou, tak jsme tam pozbírali cigány z okolí a udělali jsme dvě mužstva, hrála se hokej a hrozně rád na to vzpomínám. Dneska už je to úplně jiný. V Duchotkách se hrál hokej, to dobře klouzalo. Taky. Který seš ročník? 76. Takže seš o 6 let mladší, tak to seš mladý kluk, tak to ti budou tykat. Ještě se tak cítím. To je dobře. OK, základka, ta byla u všech stejná, to nemusíme řešit, ale co po základce? Kam jsi vyrazil, na jakou školu? No, ono to souvisí s tou základkou, protože já jsem se kdysi, kolik mě bylo 14, jsem se zamiloval do jedné slečny a ona se hlásila na jedno prestižní gymnázium v Brně, matematický gymnázium. No a mě nenapadlo nic blbějšího, než se tam přihlásit taky a vzhledem k tomu, že jsem měl 1 2 na vysvědčení, jak jsem se tam nedostal. Takže v té době ty přihlášky fungovaly různě a dopadlo to tak, že jsem nakonec musel cestovat do Ivančic. Takže každý ráno jsem se musel sebrat a jet na autobus a hodinu tam a večer hodinu zpátky a na druhou stranu na to zase rád vzpomínám, protože jsem tam zažil věci, které by mě v Brně nepotkaly. A to bylo co za školu? To bylo gymnázium Jana Blahoslava. Teď jsem se tam byl nedávno podívat a jsem zjistil, že už je to 30 let, co jsem tam vyšel. Hrozně, viď? Letí to, no. A vypadá to tam skoro stejně. No tak já už to mám 40 let od té doby, co jsem byl na střední. Dobře, tak Gimpl je jasný, ten skončil nějak, ale z Gimplu se chodí na nějakou vejšku. No, já jsem to měl v úmyslu, na druhou stranu mě pak někdy ve druháku, ve třetíku začaly bavit takové ty věci, co člověk v pubertě dělá a když jsem šel s holkou někam na večeři nebo jsem ji chtěl někam pozvat, tak jsem zjistil, že není dobrý šmoulat v kapse to 5 kilo a modelit se, jestli se náhodou místo 2 nedá 7 a začal jsem chodit na brigády a vydělávat si peníze a tak. No a pak mě docvaklo, protože jsem vyrůstal jenom s mamkou, nebo teďka od nás odešel, když mělo nějakých 9 let a nebyli jsme na tom finančně nejlíp, že možná bude lepší, když obětuju to studium na vysoké škole, protože to si člověk v podstatě může dodělat kdykoliv a začnu si vydělávat peníze. Takže jsem si vybral školu, která byla v podstatě zašívárna, bylo to nadstavbový studium. To je takový to, za to se dneska dávají ty tituly DIS a podobně. Jo. A byl jsem tam tuším 2,5 roku a zase na to hrozně rád vzpomínám, protože ta škola, studoval jsem obor kulturně výchovná činnost, takže já sice umím pořádat nějaké koncerty a výstavy a takovéhle věci, ale v životě jsem to nedělal. A byla to zašívárna, chodil jsem si tam v podstatě odpočinout, akorát jsem si tam snědl svačinu, proplouval jsem tím, jak se jakoby dalo. A ta škola byla pod knihovnickou školou, takže barák plnej bab a my jsme tam, ty borci byli 3,
Takže já hrozně rád na to vzpomínám, no. Mě napadla ta slavná zkratka, já jsem studoval v Bruntále, tam byl Moravolen, byl dívčí internát, tam bylo 800 holek a my jsme tomu říkali pifa. Já to tady nemůžu tu zkratku jako říct, co to znamená, protože by nás zabanovali rovnou. Ale tak mě to pak pošleš SMS-ko. Já ti to pak řeknu, až skončíme, jo, co to je. Ty jsi byla taky sportovec, že jo? Jsi mě tady napsal do přípravy, že od rána do večera tenis. No, to souvisí s tím panelákovým dětstvím, protože peníze nebyly, dneska si někam jdeš pronajmout za pár stovek kurt a my jsme za okolností měli před panelákem betonový kurt, takže jsme to tam měli od rána do večera. Betonové, jo? Betonové, no, takže mám, jak se to říká slušně, v háji kolena, možná z té doby. A tenkrát neexistovaly nějaký jonťáky a takovéhle věci. Jsme prostě vzali 15-litrový kýbl vody, opřeli jsme to tam někde o zeď a chodili jsme tam pít jak holuby. A mlátili jsme to od rána do večera, takže dneska zase na to rád vzpomínám, protože když si vzpomenu svou exkluzivní raketu značky 100 mil, která byla z nějakého Duralu nebo hliníku, nebo co to byla. Snad polská. To byla polská, no. Bylo to těžké jak svině, teda skoro se s tím nedalo hrát, ale to neměl úplně každej, takže... Tak Andrej Agassi s tím asi nehrál, že jo? Ale... To byl můj tenisový idol, no. Že on byl takovej vyčníval z davu, než šel nad tím středem. Na Wimbledon si dokonce vzal teda bílý oblečení, což mě teda překvapilo, ale lidi ho spíš měli spojený s kontroverzem. Ale mně se líbil jako člověk a líbil se mě jako tenista nebo ten jeho styl, takže sice jsem si nenechal na různý dlouhý vlasy, ale to byl můj tehdejší tenisový idol. Třeba to ještě stihneš. Jsem se zrovna, a to souvisí s tím naším tématem povídání, jsem se zrovna rozhodl, že až dám dolů dalších nějakých 20 kilo, tak se k tomu tenisu zase vrátím. No super. Zaměstnání. První zaměstnání. Jsme skončili se školama. První zaměstnání. To zaměstnání je tam klíčový, protože já jsem většinou dřív chodil na brigády, tam člověk dostal peníze hnedka po tom, co odvedl ten výkon na ruku a šel dom. A já jsem měl ke sportu blízko, tak jsem se tenkrát nechal zaměstnat v nějaký prodejně sportu, kde jsem měl prodávat sportovní potřeby. A chodil jsem tam na 9, zamykal jsem tam někdy v 6 nebo v 7 a dělal jsem tam 2 měsíce a dopadlo to tak, že jsem za ty 2 měsíce nedostal ani korunu. Protože to patřilo nějakému darebákovi, který se takhle živil. No, 90, no. Klasický 90. Možná by se to stalo i dneska, ale těžko říct. No a dopadlo to tak, že aby jsme v podstatě poplatili nějaký náklady, tak dneska by nás tam za to zavřeli, ale jsme si tam rozebírali nějaký to zboží a prodávali jsme to někde na bazarech a známým, aby jsme si tu výplatu pozbírali. No a mě tenkrát docvaklo, že asi nechci být po zbytek života zaměstnaný, že bude lepší se spolíhat sám na sebe. Tady to pravidlo jsem ještě jednou porušil, když jsem nastoupil jako sportovní novinář do organizace, která se tenkrát jmenovala Brněnský večerník. To byly takový ty noviny, co vycházely v poledne. A no to snad ale ještě vychází dodnes, Myslím si, že už ne. Já jsem tam pracoval, já nevím, nějaký 2-3 roky a tam to zase dopadlo tak, že ty noviny zkrachovaly a jeden investor, druhý investor a nakonec to dopadlo tak, že tam přišel exekutor a volepil nám tam počítače a ještě si teďka vzpomínám na kolegu, který tam lezl, to sídlo na Jakubském náměstí v Brně, kde je hodně holubů, tak ten si chtěl vzít satelit a lezl si tam pro tu parabolu a zjistil, že tam metr hoven od holubu, tak si vzal jenom ten zbytek a pak mu to doma nefungovalo. Ale tam už nebylo co rozebrat, takže tam jsem si potvrdil jenom v podstatě to, co jsem nakousil, že už asi nechci být zaměstnaný a od té doby dělám sám na sebe už nějakých 25 let minimálně. No to už je právě zajímavá, právě ta tvoje dnešní kariéra, kdy ty kromě toho, že děláš 25 let na sebe, tak seš v tom finančním poradenství a v tom auditu toho sociálního zabezpečení, což je taková profese, kterou já hodně vidívám na LinkedInu, hodně lidí to dělá a protože jsem tě potkal na parkovišti a vidím, čím jsi přijel, tak to asi neděláš úplně špatně, jo? Takže v čem seš ty dobrý? Jak se to pozná, že to nedělám špatně? No tak, to zase jako vidíš, jo. Že jsem nepřijel Škodou 120, tak, což bylo moje první auto v roce 99. Škodou 120 to už by znamenalo, že to asi taky neděláš úplně tak špatně, protože to už jsou dneska taky drahý kousky, ale... Je to fakt, no. Tak asi se ti daří.
takhle to řeknu, v tomhle oboru? Tak dělám to dlouho a já jsem se k té práci dostal v podstatě náhodou, protože jako novinář jsem potom ještě pracoval jako mluvčí a moderátor a byla to Zbrojovka Brno tenkrát nebo ono se tak jmenuje doposud a Kometa Brno a dělal jsem pro různý média, ta práce mě bavila. Na druhou stranu tím, že to byl sport, tak od pondělí do pátku to byla práce v redakci a od rána do večera. Sobota, neděle se chodilo na zápasy. No. A zjistil jsem, že v podstatě, sice jsem si tenkrát vydělával super peníze, já jsem třeba jako moderátor tenkrát už dostával 1000 za zápas, takže když jsem k tomu přidal ještě nějaký články, co jsem psal pro sport, pro Četku a podobně, tak už tenkrát jsem si vydělával super prachy. Ale ty peníze nejsou všechno a já jsem v podstatě od rána do večera dělal. A když jsem šel tenkrát s holkou, chtěl jsem jít na rande, tak buď to musela jít ke mně do redakce, nebo jsme šli spolu na nějaký zápas, který vůbec nezajímal a jiný čas jsem měl třeba v nedělu večer od 10 dál, kdy se v podstatě už všechno rozeslalo a přestalo mě to nějakým způsobem vyhovovat. No a můj otec tenkrát pracoval v České pojišťovně, když si tam dělal řidiče, vozil tam nějakýho papaláše a potom tam začal dělat obchod. No a já jsem se s otcem začala potkávat někdy, když mě bylo 18, protože v té době, nebo předtím jsme moc v kontaktu nebyli. No a on měl kancelář a já jsem tak jednou za měsíc za ním zašel za kafe. A jednou jsem trefil takový zvláštní období, který mu se říkalo asi výplatní termín a on přišel z komerčky, kterou měl tam na rohu, přišel s velkým kufrem peněz, kde měl nějakých 300 000. No a takhle to tam začal sáčkovat a za ním chodili různí lidi. A dneska se tomu říká spolupracovníci, typaři a tak. A ty 90 v tom oboru financí byly takový divoký, protože tenkrát se sebral řezník nebo zelinář, zavřel ve 4 krám. V lepším případě si vzal koženou tašku, v horším případě igelitku a šel prodávat po svých známých nějaký finanční produkty, takový to, co lidi prostě ani kolikrát nechtěli. A vypláceli se za to už tenkrát docela zajímavé peníze. No a on si vybudoval si typařů a já jsem tak jako koukal a za ním chodili ty lidi, jestli si v duchu říkal, sakra, v čem ten tata jede. Tetík je tam kešoval, že? Jak drogový dealer. Jak nějaký drogový dealer, tak jsme se pak o tom začali bavit a on mě začal vysvětlovat, jak to jako funguje a říkal, tak to zkus taky, no. Takže mě domluvil pohovor, tenkrát jsem nastoupil do České pojišťovny, a to patřilo ještě Kellnerovi nebo PPFC a domluvil mě pohovor s ředitelkou, a tak jsem šel na pohovor, tam mě takhle šoupla pero, s tím, že jsem ji ho měl prodat. Tak se mi to asi povedlo, tak jsem tam nastoupil jako obchodník a pak jsem se tam po nějakým kariérním žebříčku propracovával vejš a vejš. No a nakonec jsem tam strávil 12 let, takže to mě do toho oboru přivedlo. No a dneska trošku závidím těm 20letým finančním poradcům, protože když se podívám na ty úžasné nástroje, který šetří čas, co mají v podstatě k dispozici na zlatým podnose dneska, a vzpomenu si, jak jsem tenkrát vzal svých posledních 20 000 korun, koupil jsem si nějaký vojetý počítač, abych nemusel tahat kýla sazebníku, když někomu počítám nějakou tenkrát pojistku nebo nějaký finanční produkt, tak dneska je na to všechno software a je to úplně úžasný, když člověk pozoruje ten posun. No a já na to zase rád vzpomínám, protože mě to naučilo v podstatě jednu věc, potkávat se s úplně cizíma lidma, protože já jsem k ním musel chodit dom. Kolikrát jsme zvonili po panelácích a objížděli po dědinách a teď jsem si vzpomněl na tu Škodu 120, jak jsem se někdy si začínal, pak jsem si koupil Favorita, což bylo skvělý auto, protože tam už jsem nemusel používat sítič a škarbaci v zimě průzorek v tanku. Pak jsem prostě nastartoval a ono to hnedka jelo a pak, když jsem začal jezdit do firem, tak a to v podstatě funguje do dneška, že lidi se posuzují podle různých statusů tak ten ředitel většinou takhle vykoukl z okna, podíval se, čím si přijel a buď to ti pustil dál nebo ne, takže já jsem si v podstatě kupoval auta hlavně kvůli bezpečnosti, protože jsou na to trošku úchyl, ale mimo jiné i kvůli tomu, aby to auto relativně dobře vypadalo, ale zase, aby to moc nekřičelo.
Já tenkrát mě byl nějakých 21 a chodil jsem s holkou, která pracovala v Itálii a ona si tenkrát vydělávala neskutečné peníze a měla Maserati. A já jsem si to jednou půjčil, jakože s tím pojedu na kšeft, jsem s tím jezdil asi 3 dny. A nic. To byly jediný 3 dny v životě, kdy jsem prostě nic neprodal. Takže tenkrát jsem si říkal, tak tohle asi ne, tak já jsem měl pak za nějaký auto, koupil jsem si Fabii v té době asi za 500 000, měl to kožený sedadla, klíma, takový ty věci, co nejsou vidět moc navenek. Jasně, ale je to v plné náloži, jak se říká? Jo, švihadla v elektrice. No. A když jsem měl na vesnicu, tak jsem tam musel parkovat bokem, jak v tom vrchní prchní, myslím to bylo. Jo, jak tak, tu 16 stovku nechal za rohem. A měl jsem tam 2 baterky, protože tam se moc nesvítilo, tak jsem vždycky chodil pěšky, abych ty lidi s prominutím nenasral, čím jsem přijel, protože oni ti pak nedají čuchnout. Takže, je to tak, no. Takže v podstatě v podobném tónu se to nese do dneška a jestli máš auto takový nebo makový, ono je to pro tu práci asi jedno, ale já jsem paradoxně třeba i kvůli tomu, že mám rád třeba dobrý auta, tak jsem udělal spoustu kšeftů, protože když jedeš na nějakou neformální akci, nějakou grilovačku a stojí tam to auto a máš tam na zádech nějakou drobnou reklamu, tak ty lidi si všímají, jako, co to je za firma, co děláš a tak. A předáš kontakt, řekneš, ale zavolej mě v pondělí a takhle jsem v podstatě taky získával klienty. Takže auto je fajn, já s ním moc nenajezdím, já najezdím tak, já nevím, do 10 000 kilometrů za rok, do obchoďáků a zpátky, v době, kdy se nakupovalo ještě online, ale je to super věc a jestli je to nějaký společenský status nebo symbol, to už je potom věc druhá. No to funguje, protože tak já se taky pohybuju, že tady v těch vrstvách a měl jsem kamaráda, který jezdil takovou orezlou popelnicí, oktávkou a ta byla úžasná jako na pohled třeba z prvního patra, když ho někde viděl, při nějakém baráku měl shodou okolností teda je taky z Brna a on měl na střeše vyrezlou takovou obrovskou jako, víš, jako mapu a jednou, a on měl přesně tu teorii, o které my se tady teďka bavíme, že když, a taky samozřejmě byl to člověk, který vydělával poměrně jako dlouhý peníze a on vždycky říkal, víš, jako nesmíš prostě jezdit k těm klientům těma drahýma autama, protože jaký Brňák, tak používal stejný slovo a říká, on tě pak nedá čuchnout a buřte, jo, protože on řekne, ty vole, ten už je prostě vyfutrované za mý prachy. No a tak jednou jel na nějakou takovou slezinu, o které ty jsi mluvil. A tam ty auta jsme měli postavený takhle jako na louce, bylo to v takovým jako svahu a shodou okolností, jaký bylo někde u Rosic, u Brna. No a on se tam zakecal s nějakým borcem, to byl nějaký ředitel fakt jako hodně jako velký firmy. No a zůstal tam v podstatě úplně sám na té louce s tím ředitelem. V podstatě už všichni odjeli. No a teďka jako říkal, to ličil a říká, ty vole, Tome, to si nemůžeš představit. Teď my jsme prostě na ty louce zůstali poslední 2 auta a ten řeďaz měl něco hodně drahýho a říkal, vedle toho stála ta moje totálně vorezlá oktávka. Říká, teď jsme se blížili k tomu autu a teď jako ten pán najednou říká, ježišmarja, kdo tady nechal takovýho kepla, jak... a musel říct, ty vole, to je moje. Jo. A že on říká, ten ředitel mi říkal, no, já jsem vám, pane XY, nebudu jmenovat, já jsem chtěl jak šéf, jo, ale když vidím, čím jezdíte, jo, tak si myslím, že to moc neumíte. A říkal, a nedal mi to, jo, a říkal, od té doby, říkal, kurva, to takového pelechu nevlezu. Jo, takže ono, proto si to tady jako takhle o tom povídáme, že ono je to takový jako dvousečný, že na jednu stranu ti to může přinášet nějaký jako úspěch, na druhou stranu i neúspěch, takže... Ono v tom mimo oboru financí je to poměrně kontroverzní téma, protože já jsem teda vyrůstal 12 let v pojišťovně, tam je taky nějaký kariérní žebříček nebo podobně. Jasně. Pak jsem nastoupil do firmy, která se zaobírá taky finančním poradenstvím, ale dělala to v rámci MLM modelu. A nejsou to takový ty 3písmenkový, ale... nebudu jmenovat, ale na trhu v podstatě od revoluce a ta jedna nejznámější teďka slavila 30 let založení, tak působily firmy, který tomu mimo oboru dělají úplně příšerný jméno, dělají prostě u klientů prasárny a
nastupují tam cucáci hnedka, a nechci říct po základce, ale po střední škole, kde už dělají nábory. No a ty nábory většinou fungují tak, že tam ten manažer vezme klíček a začne tam mávat a kdo by chtěl Ferrari? Ferrari a nemáš Lambo a nejseš jako člověk a vyděláš si na to za 3 měsíce takže nakonec se tam berou na lízačky nějaký 5kový bavoráky a nevím, už jsem tam dlouho nebyl tady v tom prostředí a teďka zahýbala sociálníma síťma taková kauza jednoho nejmenovaného kolegy, který tam flexil tím, že si nakupoval na pařížské hodinky za 1,5 milionu a šel si v obleky na míru a nazýval klienty špíňákama a úžasný dosah do sociálních sítí. Já jsem mu třeba sledoval, taky já jsem se s tím bavil, protože ono to bylo točené s hodně velkou nadsázkou. Na druhou stranu a to dopadlo tak, že tím, že se to dostalo na veřejnost, tak 3 největší pojišťovny té firmě, v které on pracuje, ty firmě vypověděli smlouvu. Pěkný. A potom natočil takovou pokornou omluvu, samozřejmě za ním stál ten šéf s tou pudlou. Takže je to hodně kontroverzní téma a nemyslím si, že dobrý finanční poradce se pozná podle toho, jaký má auto nebo jaký má oblek. Super, tak to je dobře jako vědět a jsem rád, že to tady padlo, protože podle čeho se pozná dobrý finanční poradce? Jak si má klient vybrat? To je hrozně těžký, protože ta práce se většinou projeví až za pár let a to jsou věci, které se dají spočítat. A když potkáš někoho na nějaký akci a nemáš na toho člověka vyloženě referenci, tak se to odhaduje hrozně těžko. A někdo to vybírá podle těch společenských symbolů. Mně se jednou stalo, teď jsem si na to vzpomněl, jsem byl na takový docela hezký dovolený, někdy 2016 to tuším bylo, plavba Indickým oceánem. A začínalo to někde na Mauriciu a pak se plulo Seychely, Madagaskar a Reunion, tady ty ostrovy a to už tenkrát stalo relativně hodně peněz. A bylo to v lednu, celá ta loď byla plná různých francouzských, německých důchodců, takže já když jsem tam někam ve svých tenkrát 40 přišel, tak jsem tam snížil věkový průměr o 10 let na polovinu. A proč to vykládám? Po těch 3 týdnech, protože tam byl strašně drahý satelitní internet, tak jsme nechali prostě telefony v šuplíku a seznámili jsme se tam s 2 českýma rodinama, s kterýma se do dneška jakoby potkávám. A ta jedna starší paní, ten její manžel dělá nějakého významného biznismena někde na Ostravsku a ona mě poslední večer říkala, že bych chtěla, abych se jí staral o peníze. A já říkám, jako, jak tě to napadlo, nebo když se jako vůbec neznáme. A ona mě tenkrát řekla větu, na kterou jsem si teďka právě vzpomněl a ona říká, protože tady jsi. A já říkám, jak to myslíš? No, že jsi to mohl dovolit zaplatit a vzít sebou manželku a dítě, tak tu práci asi neděláš úplně špatně. No. Takže ty jsi to nakousal, že jsem nepřijel 120, takže někdo to vybírá tady podle toho. Na druhou stranu v dnešní době je to extrémně složitý, protože finančních poradců, i když se to nezdá, je hrozně málo. Neznám údaje, ČNB typu tak kolem 15 000, a z toho tak 10% práci dělá dobře. No a když si vezmeš, kolik je v České republice ekonomicky aktivních lidí, tak pořád je to zoufalý nedostatek. Takže i lidi, kteří to s tou prací nebo s tím klientem nemyslí úplně upřímně, tak si bohužel na tom trhu najdou místo a ten obor nemá úplně jakoby nejlepší jméno v České republice. Není to jak v zahraničí, kde je to spolu s nějakým zubařem, právníkem docela vážená profese a to byl možná důvod, proč jsem se začal trošku lišit od toho zbytku, protože já jsem se nikdy nestyděl za to, když někdo řekl, že jsem pojišťovák nebo finanční poradce, ale když jsem šel na nějakou ochutnávku vína, nějakou akci a měl jsem u sebe vizitky, tak do dneška nosím 2 typy vizitek podle toho, koho potkám
a někdy bylo legrační, a když jsem někomu dal vizitku, on si přečetl, v jakém oboru pracuju, tak se mě ty lidi potom po zbytek večera vyhýbali, protože měli... Že budeš obchodovat? Že měli obavu, že jim něco budu nabízet nebo prodávat a ono to tak úplně dneska nefunguje. Takže já jsem se začal zaobírat asi posledních 6 let tím, co nedělá 99% finančních poradců v České republice, kteří řeší takzvaný 3. důchodový pilíř, a začal jsem řešit první důchodový pilíř, to znamená peníze, na který má člověk nárok od státu, tím, že platí sociální pojištění. Přišel jsem na to v podstatě úplnou náhodou, protože se mě po asi 20letým vztahu, kdy jsme se potom rozvedli, tak jsem potkal jinou partnerku a narodilo se nám potom první dítě. My jsme nebyli sezdáni. V té době byl covid. Nebudu na to radši ani vzpomínat, ale byli jsme prostě zavření a já jsem tenkrát šel na sociálku, protože mě napadlo po mý první prodělaný diagnóze, kdy jsem málem umřel, tak mě napadlo, a kdyby náhodou to nedopadlo nejlíp, na co by ta partnerka nebo děti měli nárok od státu. Tak jsem šel na sociálku, první přepážka, druhá, pátá, každá ta ženská mě řekla úplně něco jiného. Vedoucí odboru mě poslala někam do Prahy, že se tam mám informovat přímo na ústředí, a v té Praze se ta situace opakovala. No a já jsem, protože jsou od přírody pečlivý a pořádnej, tak jsem si o tom začal zjišťovat víc a zjistil jsem, že jsou to věci, o kterých se moc nepíše. Nastudoval jsem si nějaký příšerně dlouhý zákon o důchodovém zabezpečení. No a proč o tom zase vykládám? Já jsem zjistil, že tam je spousta věcí, které mají přímý dosah na tu práci, kterou už jsem dělal těch 20 let předtím. Protože za odvody, který člověk zaplatí státu, tak dostává potom peníze a netýká se to jenom starobního důchodu, ale týká se to různých dávek typu invalidní důchod, kdo má rodinu, tak třeba vdovecký důchod, sirotčí důchod. A já jsem tenkrát v podstatě náhodou zjistil takovou drobnou chybu v evidenci sociálky, že mě nezapočítali studium, protože mi old schoolers, že jsme ještě z generace, kdy se nám na důchod prostě studium nepočítalo. Většinou započítávalo, těm mladým už to dneska takhle nefunguje. No já jsem zjistil, že mě tam započítali asi půl roku a kdybych si toho nevšiml, tak mě to stalo 2000 měsíčně na důchodu. Jako každý měsíc potom? Každý měsíc. Tak jsem si spočítal, že průměrný Čech stráví v penzi přes 20 let a nepočítal jsem nějaký složený úročení, takovou tu profesní deformaci, dal jsem to prostě jenom do kalkulačky. No už tam najednou lítal skoro 1 milion. A mě potom docvaklo, protože když mě bylo 30, tak jsem si vzal svou první hypotéku a ten rok jsem musela vykrvácet v rámci nějaký daňový optimalizace, se tomu říká. Jasně. A aby ti ji dali, že jo? Přesně tak, aby mě ji dali. A já jsem v té době, aby mě ji dali, tak jsem na sociálku odváděl nějakých 15 000 měsíčně a i tak jsem tam měl doplatek, který byl docela zajímavý a já jsem ten rok za tu sociálku zaplatil nějakých 500-600 tisíc a za to tenkrát byla nová oktávka. To je ranec. A já jsem si říkal, to není přece možný. A pak jsem zjistil, že je to možný. Průměrný Čech za život, za svůj dlouhý život na sociálku nasype někde kolem 6 milionů korun a ne všechny ty peníze dostane zpátky. Jasně, předtím umře, než je vyčerpá. A někdy stačí nějaká drobná chyba v evidenci, někomu tam něco nezapočtou, nebo se tam prostě něco pokazí a najednou ty peníze můžou být mnohem nižší. A já, když mě tenkrát bylo těch 30, vzal jsem si hypotéku, tak jsem se rozhodl, že nechci tam těch peněz dávat víc, než je nezbytně nutný, takže jsem v podstatě začal takzvaně optimalizovat daňově a radši jsem si ty peníze začal posílat na svý rodný číslo někam do investic. No a dneska, když se podívám na svůj důchodový výměr, který je někde kolem 16 až 18 tisíc měsíčně, lepší už to nebude, a podívám se na tu stranu B, kdy jsem si začal odkládat bokem. Takzvaně nafolováno. Tak už, já nevím, mě 48, tak to je 18 let zpátky, tak jsem zjistil, že to funguje trošku jinak a už, myslím, Einstein nazval složený úročení 8. divem světa a zjistil jsem, že nemusím prostě čekat na to, až mě bude 65 a dostanu od kolegů v práci bačkory a od státu důchodový výměr a pak budu sedět na lavičce v parku. Takhle tam
přemítat, co jsem v podstatě v tom životě podělal, že celý život jsem pracoval, odváděl jsem sociální, zdravotní tady ty daně a najednou dostanu nějakých 16-18 tisíc a nevím, jak tady v Praze, tady je to ještě horší, ale třeba v Brně se za 16 až 18 tisíc pronajímá dneska nejmenší garzonka. No. A to zjištění je prostě šílený a blbý je, že většina lidí na to dneska prostě vůbec nemyslí. Respektive nemyslí na to pár let zpátky, než se začala děsit vláda. Konečně po 30 letech se pustila do důchodové reformy. Teď nebudu spekulovat, jestli jsou ty kroky fajn nebo ne, nebo jestli se to udělalo dobře nebo ne, ale zaplať pámu, začalo se to konečně řešit. A já to osobně vnímám jako jednu z klíčových pro mě, pro mý kolegy příležitostí pro toto desetiletí, která na trhu v podstatě nebyla, protože ty firmy z finančního sektoru, které jsou do toho zainteresované, tak do té reklamy sypou neskutečné peníze a valí se to do lidí z médií. Dneska, když si koupíš noviny, pustíš televizi, všude se řeší nějaká důchodová reforma a já mám 2 weby. Jeden mám na takovýto klasický finanční poradenství, jak ho známe, to znamená investice, pojištění, hypotéky, penze. A druhý web se týká prvního důchodového pilíře. A když jsme si zvolili novýho pana prezidenta, tak on ještě než nastoupil do úřadu, tak tuším v lednu loňského roku vyhlásil, že se budou řešit důchody. Pak si dovolil o den později podepsat jeden důchodový důležitý zákon, aby umožnil lidem získat měsíc navíc pro to, aby se rozhodli, jestli půjdou do předčasného důchodu nebo ne. No a já jsem to byl, tuším 1.10. jsem jel autem kolem sociálky v Brně a tam normálně byla fronta, jako za socíku, když se stálo na mandarinky nebo přivezli... Těch žadatelů o ten předčasný důchod. A mě to jako nedocvaklo, tak já jsem tam přibrzdil, stál jsem v okýnku a říkám, co se jako teď děje, nebo co teď děláte. Tak chlap mě říkal, že tam stojí jako kvůli důchodu a já jsem si říkal, to snad není možný. A mě v té době třeba začalo volat 10-15 lidí, že jsme mě našli někde na webu. Nemám sociální sítě, nemám na to nikde reklamu a tak. A evidentně to ty lidi zajímá. A je pochopitelný, že to zajímá ty lidi, já nevím, rok, 2 před důchodem, ale to už je většinou pozdě. A pro mě je dneska až trošku šokující zjištění, že už se o to začíná zajímat ta mladá generace, Gen Z, lidi, kterým je třeba 20, 25 let. A není to o tom, že by je to někdo naučil na škole, protože ta úroveň finanční gramotnosti, a to dobře vím, protože na ty školy občas chodím lektorovat, tak je úplně mizivá a nejenom v rámci našeho školství, ale v podstatě i mezi těma kantorama. A je to asi zase výsledek médií, sociálních sítí, že prostě ta mladá generace už si dneska uvědomuje, že pokud nepodnikne příslušné kroky pro to, aby se jednou měla líp, tak to prostě nějaký stát za ně neudělá. Takže to je obrovský zase posun oproti tomu roku 99, když jsem tady v tom oboru začínal. A když si v České pojišťovně jsem chodil vyplácet takzvané důchodové pojistky, kde si lidi za celý život našetřili třeba 20, 30, 50 tisíc a já jsem měl věřit totožnost a zeptat se, kam ty peníze poslat. A v té době bylo nepředstavitelné, že by nikdo nedostal důchod, protože maminka vždycky toho člověka dostala důchod zhruba ve stejné výši, na co byla z práce zvyklá. A to stejný jejich rodiče a dneska se říká o těch mladých lidech, že pokud si už aktivně od nějakých 30 nebudou dávat zhruba 1/5 toho, co vydělají bokem, tak to prostě dobrý nebude. To je docela je to složitý téma. A za prvé a za druhé je to docela jako tristní ta představa, no. OK, za to děkuju, to bylo velice jako zajímavý téma, protože samozřejmě taky jsem ve věku, kdybych se o to asi měl začít zajímat, byť se přiznám, že jsme asi na tom podobně, že asi úplně nespoléháme na ten stát, protože to je trošku jako problém, ale určitě je to zajímavý, protože jak říkáš, jak jsem se tam přečet, že tohle to děláš, jak jsem říkal, zkusím se s tebou o tom taky pobavit, protože určitě člověk, jak říkáš, celý život někam platí, je to obrovský. Už z toho principu, kdo dneska rád platí daně. A jak je nějaká zákonná možnost, jak nějaký ty peníze dostat zpátky, tak proč ne?
A netýká se to asi úplně zaměstnanců, protože tam to funguje trošku specificky. Tam je to nějak jinak, no. Ale já mám většinu klientů i známých, to jsou majitele firem, podnikatelé a tam nějaká forma daňové optimalizace může přinést neskutečné výsledky. To jsou potom ve výsledku miliony korun. Takže proto mě to baví, protože nejsou takový ten loupežník, který bohatým bral a chudým dával, ale víš, jak to myslím. Vím, jasně, a navíc, jako jak říkáš, na to jsou zákonné nějaké předpisy, je to legislativa a tyhle věci. Lidi o tom prostě neví. Lidi o tom neví. Já to beru jako určitou formu společenské odpovědnosti, protože to je téma, o kterým se nepíše a když jsem si zakládal na to druhou firmu, která se jmenuje Financial Evangelist, tak hodně lidí se mě ptalo, proč tam mám ve znaku nějakého Ježíše. Mm-hmm. A já jsem teda ateista, jo, ale a zjistil jsem, že to je docela kontroverzní téma. Vysvětloval jsem, že slovo evangelista nemusí nutně mít náboženský význam, ale že to je člověk, který šíří to dobrý slovo. Evangelizace je šíření nějaký vědomosti nebo nějaké je to informace. Tak a dneska jsou techničtí evangelisté a ve financích jich moc není a já to světlo rád šířím, protože kromě toho, že to přináší nějaké tržní příležitosti, tak mě na tom baví, že tomu člověkovi v podstatě můžu po finanční stránce změnit život. Stačí jenom to kormidlo trošku otočit stranou. Pojďme k tomu našemu příběhu. My jsme se vlastně poznali na LinkedInu a bylo to takové náhodné setkání, protože já jsem vypublikoval příspěvek o tom, že jsem teda v nějakým vrcholným období svého života se dopracoval k jateční váze 106 kg a že mě to potom začalo zaprvé strašně vadit, začalo mi to dělat zdravotní obtíže a začalo mi vadit, že si nemůžu na sebe koupit žádný hezký hadry a když to řeknu blbě a nekorektně, že prostě vypadám jako prase se 106 kily. A tak jsem na tom nějakým způsobem zabral, pořídil jsem si nějakýho kluka fitnessáka, který mi s tím pomohl a v té první etapě jsem teda zhubnul z těch 106 na nějakých 75 a potom v té druhé etapě až teda na těch dnešních 62 kilo. To byl ten obsah toho mého příspěvku, to se nechlubím, jenom to rekapituluju. A ty jsi tehdy byl jeden z lidí, mě na to teda reagovalo spousta lidí do komentářů a tak dále, ale přišla jedna jediná soukromá zpráva s obsahem, která byla ta tvoje, tak jsme se vlastně seznámili. Ty jsi mi popsal svůj příběh, kdy jsi se stejně potýkal s takovou situací jako já, co ti to vneslo do života, co ti to z toho života odneslo, jaký ti to způsobilo obtíže. A principem toho psaní nebo principem té naší nějaké, neřeknu sázky, ale takové výzvy bylo, že jsem ti tehdy napsal, protože od tebe to psaní bylo tehdy takový skeptický, že je to velký problém a že nevíš, že si to dokážeš a jak ti to kazí život. Jsem ti napsal, tak jo Marku, tak zhubni tolik a tolik kilo a já tě potom za odměnu pozvu do podcastu a ty nám o tom povykládáš. Tak tolik teda ten vestibul, co se stalo a teď ten tvůj příběh. Jsem s ním? No příběh to řeší dneska spousta lidí a já mám třeba celý život aktivní vztah k pohybu. To začal tím tenisem a celý život chodím, i když teďka momentálně úplně není na mě vidět, ale chodím do fitka a yoga, pilates, snažím se udržovat jakoby ve formě, protože mám sadavý zaměstnání a kdybych se nechodil hýbat, tak se rozpadnu. No ale ta moje práce je docela náročná jak na čas, tak je někdy i stresující. Ale musí to být nutně v práci, jsou určitý situace v životě, kdy prostě člověk není v pohodě doma. A já to mám třeba tak, že když jsem ve stresu, tak i když dobře jím, i když cvičím, tak začnu nabírat. A já jsem se asi tak nejvíc v pohodě cítil, když mě bylo nějakých 40 let, to jsem se zrovna rozvedl. A našel jsem si tenkrát ženskou, která trénovala na body fitness. To znamená, chodila 2krát denně cvičit, držela dietu a tak dále. A já jsem se s ní tenkrát svezl, protože mě nebavilo vařit doma 2krát a za půl roku jsem zhodil asi 10 nebo 12 kilo. No a my jsme se potom nějak rozhodli, že budeme mít spolu děti a ona s cvičením přestala a já jsem
začal jíst, tak jsem byl zvyklý a zase to postupně šlo zpátky. A do toho přišel covid a nemožnost chodit do práce a řešit, jestli zaplatím to, co potřebuju a tady ty fuck upy, který prostě řešil tenkrát skoro každý podnikatel. A váha začala narůstat nahoru. A my jsme si psali kdysi předtím, netvrdím, že jsem tím zachránil teďka po druhý život, ale jednou jsem tím, myslím, jsem poslouchal váš podcast s Radinem Paříkem a jednou jsem nějak v noci nemohl spát a druhý den jsem musel jít ráno do Prahy a malem jsem to nechal někde ve Svodidlech a úplně mě probralo, protože jsem se u toho vždycky řezal smíchy, nebo se vám to tenkrát dařilo vyvolávat ty pozitivní emoce. Tak to bylo poprvé, kdy jste mě v podstatě oba zachránili život, že jsem ho neopřel od ty svodidla. To byl ten pořad, co na to říkáš s Radimem. Přesně tak. Škoda to nepotřebuje, já chápu dneska už je ty práce víc, než bylo tehdy. A navíc ty témata už jsou zase společensky vyčerpaný. Už se nám nedaří jako jako se to týkalo ty váhy, čas, protože já s tím bojuju celý život a je to takový nahoru dolů. A ty jsi říkala, že se ti ta váha zastavila na 105, tak mě se zastavila někdy v únoru letošního roku na 125. A já mám 180 cm. Já jako 176, no. A to jako nechceš. To nechceš. A já jsem byl ve stavu, kdy jsem v podstatě mám takovou obrovskou skříň, kde je plno obleku a 38 košil a dneska už to teda ani do práce nenosím, když si to bylo v mém oboru třeba. A rád si kupuju hadry, jsou v tom tak trošku jako ženská. Měl jsem minimálně, já nevím, 500 000, milion jenom pověšený v tom oblečení. A ve výsledku jsem chodil ve 4 nebo v 5 hadrech, který jsem kupoval ve velikosti 2X nebo 3XL. A necítil jsem se úplně komfortně, nejenom kvůli tomu oblečení, ale jsem si vzpomněl, když si na Menšíka vykládal o lovci perlorodek, když si zavazoval tkaničky u bod. Na 6 nadechnutí a potopení. Jo, přesně tak. A když je netrefil ty boty, tak jsem musel vynořit. Znova na hladinu, no. A mně se párkrát stalo, že jsem prostě vylezl pár pater a nemohl jsem tam potom chytit dech. A si říkám, tohle jako nejde. No a někdy v tom únoru se mě zase v nějakým soukromým životě odehrála akce, kterou jsem úplně neplánoval. A díky tomu jsem najednou získal relativně hodně času v rámci svého pracovního dne. No a přemýšlel jsem, než nad dalším smyslem života, ale přemýšlel jsem, co mám udělat jinak. A jednou z těch věcí bylo to, že jsem se rozhodl, že jako krok číslo 1 zatočím s tou váhou, protože mě to prostě přestalo vyhovovat. A nemám osobního trenéra, nebo teďka už zase jo, i když ho v podstatě nepotřebuju a trénuju s ženskou, protože to je ještě lepší než s chlapem, protože máš nějaký to ego a i ti blbý říct, že už to jako nedáš, tak se prostě snažíš. Snažíš se předvíst, že před tou babou. Jo. A relativně to nese výsledky, takže já v podstatě, kromě toho, že jsem začal mít jíst a přestal jsem dojídat po dětech a takový ty věci a přestal jsem večer si otvírat tu 7 vína a ne, že bych chlastal, ale já mám třeba hrozně rád dobrý víno, nebo jednou za měsíc si dám jako hodně kvalitní nějaký destilát nebo dobrýho panáka, tak jsem tady ty věci prostě odboural. Nebyl jsem v tom režimu, kdybych pil nějaký Coca-Coly a takovéhle věci, jsem pil vždycky vodu, ale začalo to změnou stravy a hlavně jsem se začal hejbat. Víc, než bylo obvyklý, takže zase ve fitku jsem se vrátil k těm činkám, jak jsem na to byl kdysi zvyklý a ono, když máš víc ty svalové hmoty, tak to prostě začne požírat to sádlo. Já jsem zatím, já nevím, je teďka červen, tak jsem dal nějakých 17 kilo. Takže když jsem to přepočítával na ty kostečky. Ty to přepočítáš, to musím říct, protože naši diváci to neví, že jo? Ty to přepočítáváš na kostky sádla. Na ty čtvrtkilový, nebo? 250 gramů. No, takže na čtvrtkilovky, no. Tak kolik už máš? Paletu pryč? Teď se přiznám, já jsem nikdy sádlo nekupoval, jo? takže Proč to přepočítáváš na sádlo?
Máslo jsem si kupoval třeba, nevím, když byly extra fakci, nebo stálo máslo pomalu jak zlato, tak a dávali to do bezpečnostních obalů ještě v supermarketech, tak jsem si koupil třeba 3, jo, ale takže nevím, kolik má paleta, ale asi už jich tam pár desítek padlo a ona je to potom cítí, tak já jsem to viděl už předtím. To máš, když si vezmeš batoh, nasypeš do toho 20 kg písku a nedáš si to na záda, dáš si to na břicho, tak zkusí s tím vylézt, já nevím, do 9. patra. No, to tak je. Dobrý, takže začali jsme na 125. Aha. Kolik jsme říkali, že do toho června, abys šel do podcastu, to bude? Protože seš tady, takže jsi to dodržel, to bylo 15 kilo, že? Nebo kolik? Bylo to tak, no. To se mě zatím povedlo. No. A kde to... Nebudu tady klepat. No, to klidně můžeš. Španělský akát, to se dobře ozývá. A kde to chceš zastavit? No, když mi bylo 40, tak jsem vážil nějakých 93 kilo. A tam jsem se cítil nejlíp. Takže ty jsi druhý extrém, tam bych to nechtěl dohnat, protože u nás na Brněnsku občas fouká. Aby tě neodneslo. Je to tak a hlavně, když jdeš někam s bobou, tak to mě taky kolikrát zachránilo situaci, že mám přes metrák. Máš mít podstavec, že? A někdo tam na tebe udělá večer bav, takže nechtěl bych to jako nějak úplně přehánět, ale ta cílová váha je někde kolem 90 kg. Tak pěkný. A to nejde o tu váhu, protože svalý tuk váží jako hodně podobně, mně jde spíš o to, aby se člověk cítil dobře a měl víc energie hlavně. Tak, aby byl nějak jako postavený. Hele, takže jsme to slyšeli všichni veřejně, že to chceš dostat na 90, což teda já chválím a já jsem hrozně rád, jakoby, že jsem u toho mohl být právě z toho důvodu, že což samozřejmě teďka z toho vyprávění, nevím, jestli to tam bylo slyšet, ale ty jsi mi vlastně napsal tehdy v takové chvíli jakýhosi, řekněme, zoufalství nebo něčeho, že tě ten můj příspěvek posunul k tomu, aby si s tím něco začal dělat. Bylo to tak. No. Což já jsem totálně happy a že mám sparinga. Jinak ty mý váze, jo, jak jsi se zeptal, no tak já jsem extremista, že jo. Takže já, když jsem se tehdy od těch 105,6 kilo, což byl ten můj absolutní vrchol, rozhodl, že to sundám na druhou stranu, tak moje žena to velice dobře ví, tak já když něco dělám, tak to dělám s tou přeháňkou totální, takže já jsem to rozjel tak, že jsem se zastavil na 58,9, což teda všichni kolem zkonstatovali, že už jako teda zhebnu na podvýživu, jo, že to už jako není možný. Takže jsem to musel ubrzdit, protože ono už to pak šlo jako dolů samo. Ten metabolismus už se tak upravil, že už se rozhodl teda, že se vypařím. Takže máš teďka problém přibírat. Takže mám teď opačný problém. Tak jsem si dal cíl, že to bude minimálně 65 kilo a nejsou to schopen dostat prostě přes 62 nahoru. Tak já ti kousek půjčím. Eva taky říká vždycky, já ti dám, vem si to. A největší prdel vždycky, já to tak nějak doma jako vyžeru a pak odjedu do Prahy. Takže když odjíždím do Prahy, tak mám třeba, já nevím, 61,9, 62,3, no a já přijedu po 3 dnech z Prahy a jsem zas na 60,1, jo. Takže jako vyloženě. Je to celoživotní boj. Je to celoživotní boj, buď seš vyžranej, nebo seš zdechlej, ale tak, jak říkáš, taky tahám sebou činky všude v autě a tak dále, tak jsem si říkal, když už teda člověk bude hubený, tak aby byl aspoň trošku nařáchanej, no tak tomu mám ještě velice jako daleko. Ty už budeš jenom budovat tu svalovou hmotu. Já nemám tu svalovou paměť, víš? Mě říkal ten fitnessák, se kterým jsem se o tom bavil. Tehdy já jsem mu říkal, že bych jako ještě chtěl něco zhodit a měl jsem takovou tu představu, že budu ten nařáchanej, víš, že budu mít ty ramena a ten six špeku udělám six-pack, jo, že to vysekám, no a on mi říkal hovno, jako jo, ty seš typicky typ, který nemá svaly, jako geneticky, jo, a on říkal, ty když hubneš, tak budeš zdechlej a takovej šlachovitej, a přesně tak to je, šlachovitej, no. Tak když chodíš cvičit, ten six-pack, což je takový hodně používaný termín, se tam prostě objeví, ale u mě byl vždycky skrytý pod tím sádlem. No. Já tím, že jsem třeba hodně chodil cvičit na jogu a pilates tam pevněž spíš ten střed těla, tak kolikrát jsme měli ve fitku nějakou soutěž, kdo dodá v plenku a tam ty nařachanci tam padaly po minutě, já jsem tam dal s prstem v nose 5
a nechápal, jak je možný, když tam mě vysel ten půpek. Jo. Změl jako ten balón, že? Takže já ho tam mám, teď se mě zrovna smála doma, kdy jsem si tam tak šahl, říkám, hele, tady už se to začíná jako rýsovat, už to tam bude vidět. A ona říká, prdláš, to máš akorát stučněný a teda. A říká, vy chlapi máte jako neskutečný sebevědomí, protože my ženský tam řešíme takhle, jestli tam nahmatáme nějaký špek nebo podobně. Takže my chlapi o tom zase přemýšlíme trošku jinak než ženský a ten boj s váhou, to se netýká jenom nás chlapů, ale ženský s tím mají taky obrovský problémy. Je to tak a je to téma. Je to velký celospolečenský téma, už jenom z toho důvodu, že to ničí zdraví. Je to tak, to je horší než ta důchodová reforma. Tak pro stát je to zase výhodnější, protože čím dřív umřeš, tím méně ti platí toho důchodu. Vyplácet peníze, na druhou stranu zase neúměrně to zatěžuje zdravotnictví a ty tlouštíci, když jsem tady zmiňoval covid, tak ty byli v podstatě první, koho to kosilo, takže ono to je plíživej zabiják. Je a to já taky jako celoživotně jako tvrdím. Já jsem člověk, který nemá moc rád jako jídlo. O mně se to ví, že já jsem v jídle velmi jako nevybíravý v tom ohledu, že jím málo věcí a nemám na to nějak jako nárok, protože nárok jako na to jídlo, aby to bylo nějaký, já nevím, super a tak dál, protože beru, to jako já tomu říkám, to žrádlo. To je pro mě to palivo, a když tankuješ do auta, aby to jezdilo. A to je takový jako z mýho života taky, protože si povídáme. Můj tchán vlastně umřel jakoby na jídlo. Jo? Byl to zlatý člověk a jakoby se ujedl se k smrti, protože měl strašnou nadváhu a selhal mu celý organismus a jsem to potom i několikrát, jako jsme se o tom se ženou bavili, která vlastně z tohohle důvodu taky jako to jako nenávidí to přežírání, protože i takhle umřel táta. A já jsem vždycky říkal, jídlo je největší droga života, protože na tom lidi jsou závislí, žerou furt, i když nemusí, dávají si to, protože to chtějí, protože jim to uspokojuje, že jo, ten dopamin jim to vyrábí. To má dokonce odborný termín, tomu se říká emoční jezení. Je to tak? Což je prostě hrůza, protože to je všude dostupný, je toho všude strašně moc, navíc dneska se do jídla přidává cukr, že jo, aby si vygeneroval návyk, mozek chce cukr a je to prostě zlo, je to droga. No, já jsem to teďka poznal, jsem byl minulý víkend na nějaký akci a šel jsem na nějakou taneční party, začínalo to někdy v 5 odpoledne, končilo to někdy ve 2 ráno a cheat day se tomu říká, takový ten den, kdy prostě tomu tělu máš dát facku, jak jsem měl asi zrovna ten den, dal jsem si tam nějakých 5-6 piv, což normálně jako nepiju. To je velká hromada cukru. A jak jsem byl furt v pohybu, tak jsem to prostě postupně spaloval a nakonec jsem skončil ve 2 ráno v KFCčku. Protože to tělo potřebovalo nějakou odměnu a něco sladného a něco sladkého a tak. A to je přesně ten případ, kdy prostě člověk, když má najetý nějaký vzorec, tak pak najednou přepne a zase zřeší. Takže málo komu se tady tomu povede odolávat celý život. A o tom to není. Já to mám třeba tak, a to se týká i toho hubnutí. Ty jsi říkal v tom perfekcionista, nebo extremista možná. No. Já mám takový pravidlo 80/20. Paretovo pravidlo funguje úplně všude. A když už, já nevím, 80% toho týdne se držím zpátky, tak pak chci za to taky nějakou odměnu a nejím nějaký prasečiny a tak, ale chci si prostě ten život užít a já zase mám třeba dobrý jídlo rád a dobrý pití, takže to beru jako formu odměny za to, že jsem se těch 80% toho týdne zase... To vyloženě ne, protože hubnutím jako postěním se nezhubneš. No to ne, to umřeš hladem. Já jsem nejvíc zhodil, když jsem v podstatě, jak když krmíš takhle husu, tak jsem tam cpal nějaký, a přesně to musel mít napočítaný, ale to nejsou odborník, sachary a bílkoviny a ve správném poměru a správné věci a prostě jsem se takhle krmil jak husa,
sypal jsem do sebe hromady jídla a najednou ta váha začala raketově valit dolů. Protože to tělo dostalo to palivo. To, co potřebovalo, no. A to máš jak v tom autě, no, tak máš palivo horší a lepší. A tělo si dělá zásobu, když má pocit, že nedostane, takže jo, to chápu, no. Fuck upy. Co fuck upy? Co si pod tím pojmem přesně představuješ? No to, co jsi posral v životě, no. To, co jsem posral? No, co jinýho? V práci nebo doma? Kde chceš? V práci jsem to zatím moc neposral, nebo to už je možná tím, že to dělám 25 let, nebo když se bavím třeba o tom oboru financí, tak tam jsou ty zkušenosti prostě klíčový nebo nepřenositelný. A když už přesně víš, co máš dělat, jak to máš dělat, pravidelně se vzděláváš a neděláš hovadiny, tak se ti tam nestane, že bys něco prostě podělala. Takže práci asi můžu vynechat a takže zbývá ten soukromý život. No, už jsem tady nakousil, že můj nejdelší vztah trval 20 let, kdy jsme se potom rozvedli a to dneska s odstupem času, nechci říct, že bych to vnímal jako chybu, já jsem to tak prostě jako cítil, nebo ten krok tenkrát přišel z mé strany, ale možná, kdybych viděl to, co vím dneska, tak bych to možná udělal jinak, ale to je těžko říct. Já jsem to měl spojený s tím, že teďka je klukovi, který z toho vztahu mám 17 a tenkrát mu bylo 10 a já jsem furt měl v hlavě takový ten vzorec, protože už jsem nakous, že od nás teďka odešel, když mě bylo 9 a nechtěl bych se s ním srovnávat, nebo mám s klukem velice dobrý vztah, ale pořád jsem měl v hlavě a nesmíš to udělat kvůli tomu dítěti a tohle. A takže to byl můj takový první fuck up a ten druhý se týkal taky vztahu, protože s další partnerkou jsme spolu byli 7 let, máme spolu 2 děti a tentokrát ten krok jsem neudělal já, ale ona, protože měla nejspíš od tom vztahu potom ty poslední 2-3 roky nějaký jiný představy a to si pak člověk jako říká, co jsi měl udělat jinak a podobně, takže taky mě pár věcí napadlo, nebo vždycky to bývá tak jako půl na půl. Ale vnímám jako to nějaké osobní selhání nebo ten fuck up, protože kdybych se tenkrát, jak byl třeba ten covid, tolik nemusel věnovat v práci, jenom kvůli tomu, abych poplatil všechno to, co jsem zvyklý a já mám ten biznis hodně založený na tom, že se potkávám s lidma většinou osobně, tak možná si říkám, že se tenkrát vykašlat na práci a peníze se dají vydělat vždycky a měl se zvěnovat, nebo i spíš pomoct těma 2 malýma dětskama. Takže to je můj takový druhý fuck up. No a ještě mě napadl jeden a ten souvisí zase s mou prací. Já jsem až ve 30 letech zjistil, že existuje něco jako finanční gramotnost, že si nemáš půjčovat peníze, že máš investovat, jak to máš dělat a tak dále. A ve financích jsem přitom začínal v 21. A nevím, jestli to tenkrát nebyla zrovna móda, nebo jsem byl prostě na špatné straně hřiště, ale já jsem byl zvyklý všechno financovat z nějakých cizích zdrojů. Když si vezmeš hypotéku za nějaký kdysi 5%, nebo teď se to zase vrátilo na tu původní míru, tak je to jako v pohodě, protože když financuješ vlastní bydlení, tak to nechceš, že jde do důchodu potom, aby ti někdo vykořisťoval v rámci tržního nájemného. To je jako v pohodě, ale jedno auto, druhé auto, asistentka, kancelář, telefon a najednou jsem se ocitl, já nevím, ve stavu, kdy jsem musel vydělávat, já nevím, 250-300 měsíčně, jenom abych si koupil první rohlík. No a vzpomněl jsem si na jednu knížku od Kiyosakiho, kde tam popisuje takzvaný krysí závod. Krysí závod ke dnu. A v podstatě jsem si připadal jak takový ten křeček, který běhá v tom kolečku a běhá čím dál tím rychleji a čeká jenom na ten infarkt. A to byl... A trošku to zasahuje do té pracovní stránky, to byl taky fuck up, protože tady ty věci jsem začal řešit až někdy ve 30. Neříkám, že to bylo pozdě. Na druhou stranu pro tu mou práci je to jako neocenitelná zkušenost, protože když se potkáš s nějakým finančním poradcem, tam klukovi je 20, tak jako dobrý, má nějaký software a kvádro po tatínkovi, nebo si vzal na lízačku tu Audinu, ale ten člověk nemá jakýkoliv životní zkušenosti. Ve chvíli, kdy máš za sebou rozvod,
rozchod, hypotéku, musel si splácet různé závazky, spoustu dalších pozitivních věcí, tak tím chci říct, že když ty situace už sám zažil jako člověk, tak o to větší máš nějaký cit nebo vnímání, když ti o tom vykládá klient a snaží se najít východisko z nějaké situace. A ta moje práce není jenom o tom, že někdo přijde a řekne, hele, já mám tady hromadu peněz a potřebuji je nějakým způsobem rozhojnit. Já často řeším i to, když člověk ty peníze nemá a už mu to začíná lézt přes hlavu a snažíme se najít nějaké východisko pro to, aby se mu líp dýchalo. Takže všechno zlý je pro něco dobrý a já se i z toho osobního života vždycky snažím ponaučit, protože pokud by to člověk furt jako dal stejně a nezměnil tam nějaké svoje vzorce chování, tak pak nemůžeš čekat lepší výsledek. A jedno, jestli je to práce nebo to cvičení, že? Neřesti. To je moje povinná otázka pro každého oldschoolera. Některý už si zmínil, tak už víme teda, že destiláty, víno. Máš tam ještě něco? Víno, destiláty, dobré jídlo, líbí se mně ženský, to je asi normální. Tak to není řez, že jo? Tak si normální. Záleží, no. Jo. A ještě jsi mi napsal, že občas mluvíš sprostě. A já když jsem to včera psal, tak jsem si říkal, no vidíš, já mluvím sprostě furt. Tak to není neřez tím pádem. Tak já mluvím tak, jaký mě zobák narost, no. Takže... Já už vím, co je ta neřest, že jenom občas. To je ta neřest. Jasně. OK, poslední otázka. Co plánuješ v letošním roce? V letošním roce plánuju dalších 10 kilo, když jsme se bavili tady o tom. Kecáš, napsal jsi mi 15. Fakt 15? Jo, to ukáž. Dívej se, to jsi včera poslal. Tak počkej, kolik... To tak neubírej si, tak jo, buď tak hodnej. A tak mám ještě půlku června, tak to bych možná mohl dát. Hele, já ladím formu na zimu, protože já už dlouho, a dneska mám proto i podmínky, že to prostě můžu udělat, já už dlouho mám jeden takový business plán, který se týká života v zahraničí, kde se dá kolikrát žít za mnohem nižší náklady než v České republice. Zase to souvisí s mou prací a souvisí to nejenom s financemi, ale i s nemovitostma a chci si to zkoušet sám na svou kůži, takže ladím zimní formu, začnu v Thajsku a odlítám v prosincu. A už se jako nevrátíš? A to jako jo, já si myslím, že Česká republika je super místo na žití, ale já tady prostě nedávám ty zimy. Jo, tak to máme společně, jak nesnáším zimu. Takže budeš v Thajsku a budeš si tam užívat a se mě to celé jako spojilo, jo, takže... A chci rozjet YouTube kanál, který se teď tím zaobírá, takže to je můj další pracovní cíl. Že ty jsi napsal tajemně mladý holky, jo, a teď to Thajsko, tak začíná to dávat smysl. No, mladý holky, to souvisí mimo jiné s tou redukcí váhy, protože jak se člověk cítí líp a radostněji, tak ono to funguje jako magnet. Já už jsem to zažil ve 40, když jsem se rozvedl, tak jsem měl takovou tu krizi středního věku, se tomu myslím říká. No, tak ve 40 to ještě není, a měl jsem pár už... krátkodobých vztahů a za okolností všem těm holkám bylo 23. A vždycky jsem si říkal, proč to ta holka jako dělá, když já už tu starý foter, mohl bych jít v podstatě její syn. Tak jsem se ptal, jestli měla nějaký problém s tatínkem. Její syn, ne. Ne, syn, otec. Takže asi měla problém s tatínkem nebo podobně, ale tak pak mě jsme říkali to podobný. No a teď jsem si myslel, mě 48, že už to bude úplně jako v háju. A docela mě to příjemně překvapilo, takže já si teďka v podstatě... kromě toho, že se ve svým těle cítím o dost líp, tak si to užívám, co to dá, protože až jednou, to se teďka tady stalo mý mamce, až jednou člověk bude ležet nějaký LDNC, tak na co tam budeš vzpomínat? Na ty pracovní úspěchy? Asi úplně jako ne. A proto já rád cestuju a snažím se užívat si života. No. Já ti držím palce, ať se ti to daří dál. Já jsem rád teda, že jsem tě vtáhl do procesu snižování tělesné váhy. Ani to nebolelo. Že ti to znovu přitáhlo do života nějaký babi, což je teda jako super. Takhle bych to úplně nezjednodušil, ale možná jo. Držím palce. Děkuji moc za pozvání. Jsme na konci, čas našeho rozhovoru vypršel. Dnes si s námi povídal Marek Rys, muž, který říká, diamanty se rodí pod tlakem. Marku, díky za návštěvu, ahoj. Taky děkuji, ahoj.
Dámy a pánové, podcast Old Schoolers můžete odebírat na všech podcastových aplikacích. Máte-li pocit, že jste taky old schooler, anebo máte pro nás příběh, který chcete sdílet, dejte o sobě vědět, rád se s vámi spojím. Děkuji a těším se na viděnou u dalších dílů.